Jdeme na třetí zápas a tady přichází František Fodor. Taky už jsme ho pěknou řádku let, dá se říct, neviděli. Naposledy na Octagon 2. Tak, naposledy to bylo na Octagon 2, kde Ferry prehrál dosť rýchlo s Poborským na gilotínu a dnes sa bude snažiť odčiniť túto prehru a bude sa snažiť vrátiť na víťaznú vlnu. Fodor sa po dlhej dobe tešil veľmi na tento zápas, svedomito sa pripravoval. Takže bude môcť ukázať naplno, čo natrénoval. Zmenil úplne prístup k tréningu. Takže uvidíme, či to bude mať pozitívny vplyv na jeho výkon. Ja som sa priprave s ním málokrát stretol, pretože snažil sa sparovať s borcami vo svojej váhovej kategórii. A ja som bol od tej kategórie niekde inde, takže moc by mu to nedalo, bolo by to zbytočné. Ja sa pripravoval s Marekom Bartlom, s Robom Pukačom a s podobnými chalaňmi, ktorí sú plus minus v tej jeho váhovke aj mimo toho prípravného obdobia. A tu je super, Michal Konrad. Jeden z těch smolářů show, bych řekl. Tak, přišla tam na poslednú chvíľu zmena supera. Super mu moc štýlovo nesadol. Prehral s ním. V podstate to bolo jeho prvé ukončenie pred časovým limitom. On doteraz všetky svoje tri prehry prehral pri rozhodnutí bodových rozhodcov. Je to tak? A všetky svoje výhry ukončil pred časovým limitom. Čiže je tu predpoklad toho, že aj tento zápas nemusí dojsť do bodového rozhodnutia rozhodcov. Tak... Pepa Gorila Král, bývalý šampion dnes organizací v Čechách, jeho trenér. Michal neskutečně je velký dříč, hodně poctivý ve všem, co vlastně člověk po něm chce, co děláme. A jsem zvědav na to, jak se popere, protože na tohle se strašně moc těšil, snad nejvíc ze všech osmi kluků. Úplně byl natěšený od začátku, že to bude v té O2 areně, viděl sám sebe jako vítěze, to se nepovedlo. Trošku ho možná to tajemství kolem Arpáše zklamalo a překvapilo možná, protože možná 9 z 10 zápasů by dokázal vyhrát, ale tenhle se zkrátka nepovedlo. A teď ho čeká velký reparát. Tak titulový zápas to sice nie, respektive opasok Octagon výzvy, ale 50 na 50 to má splnené. V O2 arene sa objavil, máme ho tu a bude v tomto atraktívnom zápase môcť predviesť, čo v ňom je. Výška, rozdiel minimálny, vek plus minus ten istý, čiže všetky parametre sú podobné. Ferry má o dva zápasy viac, ale poďme si predstaviť oboch borcov. Na Octagon 10 znovu lehká váha do 70 kg, 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v Octagonu bude Jaroslav Wolf. Dva muži spjatí s Octagonem, pojďme si je oba představit. Nejprve Modrý roh. 28 let, 175 cm a 70 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenéry Iljou Škondričem, Igorem Danišem a Romanem Zelenkou. 10 zápasů, 6 vítězství, 2 KO, 2 submise a 4 porážky. Účastník první série Octagon výzvy za Slovensko v modrém rohu František Ferro Fodor!
Červený roh, 26 let, 178 cm, 70 kg, Gorilla MMA pod trenérem Pepeu, Gorilou králem. 8 zápasů, 4 vítězství a 4 porážky. Účastník třetí série Octagon Výzvy za Českou v červeném rohu Michal Miguel Konrad. Třikrát pět minut ABC Unified Rules. Bojujte férově. Pozdravte se, jestli chcete. Tak těšíme se, že tentokrát ten zápas bude delší, bez zranění a o to ještě zajímavější. Protože zatím jsme tady měli dva smolné průběhy, kdy samozřejmě ten loket ze spodu je naprosto regulérní zbraň. Podor zatlačil Konráda relativně rychle ke kleci. Já osobně jsem zvědavý, že či se tento zápas bude odohrávat víc postojí, alebo prejdu borci na zem. U Fera Fodora by som očakával, že bude to chcieť držať v stoji. Konrád, určite si myslím, že... A to si chtěl asi říct ty, když jsem ti skočil do řeči, promiň. A je to tady. Ponožil se pod ruce a dostal Fera na pletivo, ale ten velmi dobře rychle stává. Michal tam byl až příliš aktivní, přepadl, ale rychle se dostal zpátky do lepší pozice. Nicméně Fero dobře se postavil. Au, dobré koleno. Přišlo tak na hraně v momentu, kdy Fero zaklekával. Jenom na tělo. Fero si snaží držet 3 body na zemi, vtedy nemůže jít koleno na hlavu. Konrad toho naopak snaží postavit si do té pozice, aby tam ty kolena... Aj, tam dvě. To dvě kolena, ilegálné údery. Nemůžeš na hlavu, Mišo. Bacha na to. A je tam bod, je tam hned bod a myslím si, že to je správně, protože tam byly dvě tvrdé kolena. Tak každý zápas má zatím něco neúplně běžného. Fero má teď 5 minutek na to, aby se dal do pořádku. Ale nevyzerá nějaký otrasený. Samozřejmě zápasníci byli poučeni o pravidlech. Michal trošku přehypovaný a teď to kolo má maximálně zatím remízové. Fero krásný high kick přední, ale teď jej nachytal Konrád. Konrád sa snaží o takedown, kontrolu na site. Snaží sa predniesť ten boj na zemi. Tak na to jsem zvědavý, až nám režie nabídne ty spolené záběry, jak moc tvrdý ten úder byl ze zadní, protože se mi zdálo, že se Ferovi trošku podlomily nohy. Já myslím, že ho tam trafil těž. Uvidíme spolenou zábere. Zatím i Konrád přijde skvěle připraven, trošku přemotivovaný, ale výborně připraven fyzicky, docela válcuje Fera. Evidentně má svůj gameplan, který chce dodržet. Nechce s Ferom v postoji boxovat, chce jít na zem. Zřejmě se cítí fyzicky silnější, zatím to vyzerá, že fyzicky silnější je. Chtěl si by presadit svou hru, uvidíme, co na zemi ukáže. Snaží se tam o krátké lakte. Fero sa ho snaží zviazať, aby mu neumožnil nejakú prípravu toho útoku, hlavne toho ground and poundu. Fero skúšal na chvíli otevřít ten guard, jestli by nešli přehodit nohy do trianglu, ale vrátili zpátky a teď se mi zdá, že trošku dlouho zůstává na těch zádech. Ani do jedné, ani do druhé straně nesnaží hýbat, je to lehce pasivnější, kdyby se smířil s tou Konrádovou kontrolou. Zatím vyzerá, že ako keby čakal na nějakou neaktivitu Konráda, že by to rozhodca postavil, ale Konrád se snaží být stále aktivní, stále se tam snaží pracovat krátkými lakťami, takže zatím si myslím, že rozhodca to stávat nebude.
Snaží sa natlačiť Fera na sito, kde je to veľmi nepríjemné pre bojovníka, ktorý je dole. A ďalej si kontroluje tú svoju pozíciu. Vidíme, že Konrad sa nesnaží nejak prejsť do toho nejakého halfgardu, snaží sa stále pracovať z toho gardu krátkymi lakťami. Nepríjemné Ferovi život. No, tady by Fero buď potřeboval tu levou nohu přehodit přes ten krk, anebo opravdu začít stávat, ale to se neděje. Zdá se mi, že by mu chtěl jít do toho trianglu, anebo do armbaru, a to se mu daří teď. Teď se mu to daří. Tohle je pro Konráda poprvé nepříjemná situace, 40 vteřin do konce. Snaží se na Fera natlačit, uvidíme, či to on pretlačí panvou. Má to tam chytěné zatiaľ. Uvidíme. Teď je to trošku lepší zase pro Konráda a už to Fero pustil, ale dostal se alespoň touhletou technikou do plného mountu. A pozor! Konrád nabízí záda, ale... Fero si zkouší opět zobrat dartbar ruku. 10 vteřin, to by neměl stihnout utáhnout. Což se, ale pozor, ne, pustil tu ruku. Konrád skončí v téčku, tohle to zajímavé první kolo. A myslím, že v tomto kole sme videli všetko. Stand-up, zem, ilegálne koleno, pokus o armbar, sweep. No, bude to těžké pro rozhodčí, protože komu vlastně dát to kolo, jestli Konrádovi a nebo Fodorovi, podle mě spíš Konrád, by si zasloužil jakoby 10 bodů, ale má tam minus bod, takže bych to viděl na remízu trošku. Uvidíme, jak to ohodnotí a má tam minusový bod, jako si vravel. Sice v podstatě nějaké 2,5 minuty toho kola držal dominantnou pozici. Tady to uvidíme. Tohle je jednoznačný. Jedna a dokonce druhé. Tak ten bod od Jaroslava Wolfa dolů byl naprosto správný, protože to byly hned dvě kolena. High kick a teď přijde ta zadní. Pim. Chtělo by to z jiné kamery, jestli máme ještě záběr se druhé kamery, která je na kleci, tak ten by nám vyhoval víc. Tu nám to Fero zakrýval hlavou. No každopádne sme radi, že to rozhodce nemusia rozhodnúť v tomto kole. A my sa môžeme tešiť na toto druhé. Skvelé první kolo, pozbuďte pa borce do toho druhého. Dobrá přední Konráda na úvod. Po prvom kole si myslím, že karty jasne rozdané. Fero chce byť v stand-upe. Konrad chce ísť na zem. A? Fero umí krásne dlouhé kombinácie. A to sú nepříjemné lofty. Tohle musí Fero rýchle pustiť a starať sa o svoji hlavu. Padal tam jeden za druhým. Ale spomeňme na Octagon 1, kde Fero předvedl nádherou stand-up kombinácii dlouhou. Přesně s tím high-kickem, který mu Konrád zatím dvakrát zablokoval a teď tam spoustu loktu dokázal rozdat. No a pozor, jak nebezpečné může být tohleto držení pro té levé ruky pro Fodora. Má tam zavřený ten zámok, ale... A je tady pokus Okimuru. Ne. Nevyužil to Konrád ani k tomu, aby se postavil, naopak. Dostal se ještě do nevýhodnější pozice, zatím tam Fera drží, ale z této pozice mu v podstatě nic nemůže urobit, už ho dobu aj pustil. Teraz se snaží využít klietku, otočit se cez ňu. Fero si snaží stabilizovat tuto pozici zo sajdu, připravit si nějakou pozici, kde by mohl zasahovat Konrad aj údermi. No, hala sa nám prebudila. Polovina zápasu a druhého kola. Slovenští fanoušci teď.
Trošku zabrali a pozbudili Fera. Konáde zo spodu dosť aktívny, snaží sa Fera svipnúť, kontrolovať jeho hlavu. Fodor zase prešiel do Haugardu. Přisedni si toho tou rukou pravou. Přizvedávej pravou rukou. A most na zadek vysoko. Výborná práce. Konrád se teď krásně protočil. No, ale zůstal tam neaktivní a hned je zase zpátky v téčku. Tak to zadarmo nechal trochu tu pozici Ferovi. Se tam zasekl, jako by nevěděl, co dále robit. Přidal dobrou zadní ze spodu. Fero tam nabídnul bradu, Konrád to trefil, ale zdá se mi, že teď je Fodor trošku vyždímal z fyzických sil a ta aktivita úbou šla hodně dolů. Ze spodu dává nepříjemné údery. Konráta pozor, na tohle prohrál v show. Ukazuje, že tady to tak nebude. Jaroslav Wolf tam ještě vrací chránič do úst Fodorovi a restartuje zápas. V tomto druhom kole sú už borci dosť spotení, čiže dať tam páku na nohu a udržať tú plskú nohu je hodne náročné. Konrád sa rýchle vrhnul, promiň, po takedownu. Sme zase na zemi. Dokrát je v dominantnej pozícii Konrád. Zkouší tam ještě potrápit Fera, 50 vteřin do konce druhého kola. 40 vteřin, Michale! Hej, bouchej, bouchej! Bouchej, Jižo! Agresivita, agresivita! Lokty! 30! Fero Fodor se snaží hlavně kontrolovat ruky Konráda, aby ho nezasahoval. Dokonca 15 sekund. No, konec. Tak znovu kolo nahoru dolů. Zatím je to, tak jak to poměrně málo kdy bývá, docela remízový zápas. No, tak jak to třetí kolo prebehne pri rovnakom scénári, tak to som zvedavý, čo tam rozlúčili bodoví rozhodcovia. Poďme sa podívať na to zajímavé. Fero začal hezkou kombinací, koleno, ktoré šlo mimo. Pak single leg, ale dostával tam hodne loktú. To sú oni. Tomto koleno osobne prekvapilo, že Fero sa rozhodol ísť po takedowne a že zobral ten boj na zem. Ten samotný záver druhého kola. Tretie kolo nám začali obidvaja trošku opatrne. Ako by si obaja uvedomovali, že jedna nevydarená akcia, prechod na zem môže rozhodnúť tento zápas. A znovu, stále stejná disciplína. Dva údery a pak pokus o takedown. Ale Fero to vyspravoval, prechádza do pozície, uvidíme, či to ubraní. A nie. Konrád veľmi šikovne podkopol a padol do gardu a... Lokty, lokty, lokty na spodek. Vidím na spodek ty lokty.
Ona sa stále snaží pracovať, aby to rozhodca nepostavil z tejto pozície, čiže dáva mu najavo, že chce bojovať. No, tohle teď Konrádovi vyhovuje samozřejmě. On přesně tenhle ten způsob boje dokáže uplatňovat, dokáže ždímat své soupeře a být nepříjemný v tom ground and pound. Tady se tam pokušuje chytit Kimuru. Vidíme, či se mu tam podarilo zamknout ten zámok. Má to tam chytené, ale myslím, že Konrád má spojené ruky pod ním a nie. Uvidíme, či to Ferro vytrhne. Minimálně by se mohl pokusit o sweep přes tu ruku. Polovina kola, Jaroslav Wolf pozbuzuje oba borce k větší aktivitě. Myslím, že by to mohl postavit. Tvrdé údery. Péče je to dobrý ground and pound od Konráda. Hodně divoký. A to jsou nepříjemné údery. Na to Fodor musí reagovat. Inkasoval tam i 2-3 údery na hlavu. Konrád si jde pro to vítězství trošku víc v tuto chvíli. Ferro sa nesnaží ani stávať, skôr sa tam stále snaží niečo chytiť tými nohami. Nejakú submisiu, zasa ich tam ťahať čo najvyššie. Ono sa tá submisia už v tomto treťom kole hodne ťažko tam hodí, pretože sú tí zápasníci hrozne spotení, všetko sa šmíka a ťažko sa niečo dá chytiť. By sa mal Ferro každopádne snažiť postaviť a... Ja si skúši ešte podpořiť Miguela Konráda. V tomto kole Konrád kontroluje ten zápas v podstate od doby, keď urobil ten takedown. Celý čas drží kontrolu na zemi. Nejaké pokusy Ferra Fodora o submisiu ubránil a stále sa snaží byť aktívny, aby to rozhodca nepostavil, pretože táto pozícia momentálne vyhovuje. Aj čo sa týka hodnotenia celkového zápasu, aj nazbierania bodov. No, 10 vteřin a Konrád tohle kolo vyhraje jednoznačně. A teď můžeme být jen zvědaví, co udělali rozhodčí s těmi dvěmi prvními, protože tak, to tak bude rozhodovat. To jsem zvědavý já velmi, protože tam byl v prvom minusový bod. Nádherně naplněná arena, už na tu první kartu lidé přišli v podstatě v plném počtu. Úplně neuvěřitelné, je tady něco málo přes 10 000 lidí podle těch posledních počtů. A ještě bude, tak zatím fantastická atmosféra a ještě to půjde všechno nahoru samozřejmě. A vidíme zpomalené záběry ze zápasu. Tohle byl možná moment, který rozhodnul, protože Ferro si tam nechal dát hodně tvrdých úderů, jak na kraj žeber, tak 2-3 údery na hlavu. Uvidíme, ako to rozhodcovia rozhodnú, pretože v treťom kole dominoval Konrád, v podstate ukontroloval z toho kola 4 minúty z 5, čiže kto vyhral tretie kolo, o tom není pochyb. Uvidíme, čo urobí ten minusový bod a ako videli rozhodcovia prvé a druhé kolo, takže sám som veľmi zvedavý, aký bude verdikt pre rozhodcov.
Dámy a pánové, první dnes zápas na body. Pojďme si přečíst, jak to viděli rozhodčí. 29-27 Kondrát. 28-28 a 29-28 Miguel Kondrát, který vítězí poměrem 2-0 na body. Migueli, není moc času, tak jenom v rychlosti. Co rozhodlo? Protože to, bylo to hodně nepříjemné po těch dvou kolenech. Jak moc si uvědomuješ něco podobného v zápalu boje, že si takhle přišel zbytečně o bod? Já se omlouvám, prostě jsem byl přeplej a tu ruku jsem pořádně neviděl, ale kopl jsem ho a to mu fakt omlouvám. Je to sportovní, ale tomu zápalu prostě se nepřemýšlel. Fakt, promiň. Pocity z vítězství? Super, bylo to vydřený. Já jsem věděl, že asi přišlo mi, že prohrávám v půl zápasu. Ale jak mi držel tu kimbroku, jsem říkal, že už na to seru, že radši své doma, ale pak jsem viděl vás lidi kolem a to vás vedne prostě z té židle nebo z té podlahy. Takže vám děkuju za super atmosféru, jste zlatý, děkuju. Je to ta správná satisfakce za tu prohru ve čtvrtfinále. Děkuju moc, že jsi byl součástí Oktagonu výzvy 3 a velká gratulace. Michal Kondrát. Rebuy Stars podporuje na cestě k úspěchu.